Vítejte v Enjoy Wisdom Well a díky, že jste součástí našeho kanálu, stejně vašeho jako našeho. Carol S. Dvecková ve své knize Nastavení mysli tvrdí, že největší páka na budoucnost není talent, ale příběh, který si o talentu vyprávíme. Fixní, jsem takový, jaký jsem, nebo růstový, mohu se stát lepším. Fixní nastavení považuje schopnost za rodný list, spečetěnou, trvalou a k obránění za každou cenu. Růstové nastavení vidí schopnost jako sval, živý, pružný a sídlící na úsilí. Neurologické studie ukazují, že když člověk věří ve zlepšení, mozek zůstává pochybně aktivní a hledá lepší řešení, místo aby se vypnul. Chvála je rozcestí. Řeknete-li dítěti, ty jsi tak chytré, začne se výzvám vyhýbat, aby nálepku neohrozilo. Pochválíte-li ho za postup, pracoval si na té strategii, loví větší výzvy, aby nálepku rozšířil. V desítkách tříd pár vět procesní chvály zvýšilo výsledky z matematiky víc než týdny doučování. Nezdary jsou diagnostika, ne rozsudek. V fixním nastavení selhání vyhlašuje trvalý strop a tak ho člověk zlehčí nebo svalí na jiné. V růstovém nastavení je to datově bohatá zpětná vazba. Přesně ukáže, kam zamířit další iteraci. Michael Jordan si vedl seznam minutých střel. Sloužil mu jako plán tréninku. Školy, které vštípí růstové nastavení do každodenní rutiny, sklízejí kumulativní zisky. Známka zatím ne, místo nedostatečné, nástěnky s rozpracovanými úlohami a učitelé přiznávající vlastní omyly mění kulturu na laboratoř strategie, kde se úsilí cení a zlepšení stává společným koníčkem. Business i sport hlásí totéž. Šéf s fixním nastavením obklopí sám sebe přikyvovači, skrývá problémy a dusí kreativitu. Lídr s růstovým nastavením nabírá potenciál, slaví chytré riziko a dělá z postmortemu předmortemy příštího projektu. Týmy Microsoftu, Seattle Seahawks i orchestři, které zavedly rituály růstového nastavení, předčily konkurenty se stejným fondem talentů. Nastavení formuje také vztahy. Páry ve fixním módu vidí konflikt jako důkaz nesouladu. Kdybychom byli spřízněné duše, nebylo by to tak těžké. Růstoví partneři čekají tření a ptají se, co nás tahle hádka učí o lepší lásce. Totéž platí pro přátelství i sebesoucit. Vnitřní kritik se může změnit z soudce na kouče. Změnit nastavení je praxe, ne prohlášení. Vypátrejte fixní myšlenku, jazyky mi nejdou, a přidejte kouzelné slovo zatím. Vede si učební deník, kam denně zapisujete okamžiky natažení a strategie, které pomohly. Obklopte se růstovými vzory, podcasty, mentory, spoluhráči či sociálními sítěmi oslavujícími proces. Časem tyto podněty přepisují tiché algoritmy na pozadí života. Jedna věta shrnutí. Talent otevírá dveře, nastavení rozhoduje, zda jimi projdete, rozběhnete se nebo je zabedníte. Zvolte růst a získáte volitelnost. Každé úsilí se stává daty, každá kritika bezplatným upgradem, každý úspěch odrazovým můstkem, nikoli podstavcem. Pokud vám tento souhrn pomohl, přihlaste se k odběru a napište mi do komentářů. V jaké oblasti tušíte, že vás fixní nastavení brzdí a jaký odvážný experiment tento týden vyzkoušíte? Chcete-li jít do hloubky, sáhněte po celé knize. A jestli jste připraveni růst v další oblasti, podívejte se na náš další klip na kanálu Enjoy Wisdom Well. Uvidíme se tam.